Spolky dobrovolných hasičů jsou nejpočetnější organizací v Čechách a na Moravě. Kralupy mají jednotky dobrovolných hasičů hned dvě. Na Valné hromadě jedné z nich, a to v Mínicích, jsme se byli podívat. Letošní rok byl opět velice náročný. Po 11 letech se vrátila velká voda a ta připravenost jednotky prověřila. Od velitele hasičů zazněla na Valné hromadě zpráva o činnosti, ze které jsme se dozvěděli, že Mínický sbor čítá 102 členů, z toho 62 aktivních. Včetně povodní Mínická jednotka absolvovala 18 událostí. Novinkou bylo i společné rozsvícení vánočního stromu. Zásahová jednotka má celkem 22 členů, z toho jsou 4 ženy. Aktivně funguje kromě zásahové jednotky lezecká skupina a budoucí záloha sboru oddíl mládeže Soptíci. Ten v roce 2013 zaznamenal změnu ve vedení. Lucie Horová odjela studovat do zahraničí a tak předala vedení Soptíků Lucii Škabradové. Ta se nejen stará o mládežnickou skupinu, ale byla i osobou, kterou velitel hasičů při předávání povodňových medailí označil jako nejpilnější včeličku v době povodní. Odpracovala nejvíce hodin, a to 192, za což také pamětní medaili dostala. Co bylo vaším úkolem v době povodní? Tak úkol byl hlavně pomoct lidem, což jsme teda uskutečňovali co nejvíc. A snažila jsem se teda pracovat co nejvíc i s klukama, ale jelikož jakoby ženy toho tolik neutáhnou, takže třeba pytlování jsme moc nezvládli. Takže jsme i tady vařili na hasičárně. Vařili jsme jeden den guláš, to bylo snad na 3 dny. No a jinak snídaně, svačiny, takže kluci se měli dobře. Vaším úkolem je od letošního roku i vedení mladých Soptíků. Jaké plány máte v letošním roce? Tak plány máme udělat nábor na nový na děti, jelikož teďka tam máme jenom 11 členů. A ještě máme hrozný rozpětí mezi věkem, aby jsme dali družstva nejenom pro jednotlivce, aby to bylo celková skupina. Slavnostním okamžikem bylo předávání ocenění. Paní Vlasta Kolářová dostala medaili za věrnost za 20 let ve sboru. Další medaili obdržel Karel Tácha za věrnost 30 let ve sboru a pan Jaroslav Oudran medaili za úžasných 50 let ve sboru dobrovolných hasičů Mínice. Čestné uznání za příkladnou práci v požární ochraně převzal René Novotný a pan Vladimír Hlavaň převzal čestné uznání za aktivní práci pro sbor dobrovolných hasičů. V době povodní jednotka odpracovala celkem 2650 hodin. Za pomoc při povodní byly předány pamětní medaile. Medaile uděloval starosta města pan Petr Holeček, místostarosta pan Libor Lesák a vedení hasičů Mínice. Na závěr pan starosta poděkoval za pozvání a řekl, že hasiči jsou důležitou součástí kulturního a společenského života ve městě. Pan místostarosta Libor Lesák děkoval hasičům, díky kterým se podařilo škody po povodni velice rychle napravit. Jak povodeň stmelila vaše družstvo? Tak já musím pochválit celé družstvo, že nejenom během povodní, ale i celý rok pracovalo tak, jak mělo. A ten kolektiv, který tu teďka máme, tak opravdu pracuje na 100% a o těch povodních na 200%. To opravdu bylo nasazení, lidi tu spali celou noc, nechodili do práce. De facto dá se hovořit, že první 3 dny v kuse byli tady na hasičárně a opravdu pomáhali kralupům. Máte pocit, že povodeň obyvatele Kralup stmelila? Tak já si myslím, že se nestalo, že by se rozdělilo obyvatelstvo na nějaké 2 části a hodnotili tuto situaci kladně a záporně. Já si naopak myslím, že po zkušenosti z roku 2002 se toho lidi chopili velice vehementně a začali pomáhat nejenom městu, ale i nám třeba, protože k nám třeba do sboru se přihlásili dobrovolníci tady z okolí a přišli lidi, kteří u hasičů vůbec nejsou a pomáhali nám. Takže my jsme jim půjčili monterky, vzali si rukavice a šli s námi vyklízet sklepy a vymývat takhle. Takže v tomto ohledu bych to hodnotil velice kladně, protože jak práce celého výboru, nebo krizového štábu, který zasedal, tak i práce těch dobrovolníků, kteří se potom už hlásili, že věděli, do čeho jdou po tom roce 2000, tak byla velice dobrá. Těch dobrovolníků, kteří se zúčastnili pomoci a práce ve městě, bylo mnoho, bylo tady čteno mnoho desítek hodin, které byly vlastně opracovány při pomoci městu. A já jsem moc rád, že právě mínický hasiči byli taky jedni z těch, kteří se ve městě těch prací zúčastnili, mimo dalších hasičských sborů, které tady nám na pomoc přijeli.